Než se pozná týraný člověk, tak to trvá až 6 let. Ono je to ještě mnohem horší. Co se například týká sexualizovaného násilí na dětech, tam průměrná doba je dokonce asi 17 let. Jak tohle vůbec se může stát? Tady je potřeba říct, že jsi velmi úzká sociální skupina, která si myslí, že zneužívání dětí není v pořádku. Bohužel je to daleko rozšířenější jev, než si umíme představit. Nikoho například nepřekvapí, když 14letá holka chodí s 30letým mužem. Mě doma mlátili a podívej se ale, že to není nic hroznýho. Takhle začíná skoro každá terapie. Takovej ten malinkatej lapáček, jak se tomu říká, jsme podle mě dostali všichni. I dítě, které je takzvaně jenom třeba fackováno nebo pohlavkováno, tak jeho mozek se vyvíjí stejným způsobem jako mozek týraného dítěte. Jsme třeba pracovali s rodinou, kde děti dostávaly na výběr, jakým způsobem zabije domácího mazlíčka.